Na dnešní den jsem si vás pozvala, abych vám přiblížila jednu sféru, která by se nazvala Tam člověk prožívá poznání, mír a blaženost. Tak jsem to taky takhle nazvala. Je to hodně vysoký stav vědomí a byla bych ráda, abyste se i dopředu připravili na to, když kvantovým skokem se ocnete v tomto stavu, co vás tam může očekávat. Při dosažení tohoto vysokého stavu vědomí se úplně ztrácí rozdíl mezi subjektem a objektem. Jedinci na této úrovni často už opouštějí svět, protože tento stav už úplně vylučuje vykonávání běžných činností. Ti, kteří zůstanou, pracují většinou anonymně na zdokonalení celého lidstva. Malý počet, jenom malý počet z nich je vůbec schopen se vrátit do praktického života. V případě návratu pak významně přispívají k rozvoji celé společnosti. Ti, kteří zůstanou a působí v rámci náboženství, bývají označováni jako svatí, i když náboženství je na této úrovni už dávno překročeno a je nahrazeno žitou duchovností, z níž všechna ostatní náboženství vyvěrají. Podle pana Hawkinse dodám ještě informaci, že okolo roku 2000 bylo asi 6 osob na celé země kouli z tohoto úrovní vědomí. 3 z nich dosahovali ještě výš. A jeden člověk, jediný na celém světě, dosahoval úrovně 1000, té nejvyšší. Při tomto stupni vývoje se čas a prostor stává jednou jedinou veličinou. Vše je vnímáno tak, jako by plulo nebo vznášelo se v čase a v prostoru. Stejný pocit má tento člověk, i když zůstává ve svém těle. Vše se děje jako by ve zpomaleném filmu. Vše je živoucí, zářící a neustále plynoucí, dalo by se říci, v koordinovaném tanci života. Toto úžasné vnímání probíhá úplně bez myšlenek, bez všech konceptů, beze slov, takže v mysli je trvale rozhostěné nekonečné ticho, které samo zastavuje vytváření pojmů. Pozorovatel se rozpouští v tom, co pozoruje, čímž se stává součástí jednoty. Vše je propojeno úplně se vším a hlavně sjednoceno bělou přítomností, jejíž moc je zcela nekonečná. Dočasně vás do této úrovně vědomí mohou povznést velká umělecká díla, hudba našich klasiků nebo i ruských klasiků, architektura, to všechno totiž samo o sobě má otisk vyššího vědomí. Je to otisk vědomí svého tvůrce. Tato díla jsou pak uznávána jako inspirující a nadčasová. Dovolím si říct, že všechno to, co se ke mně dostane ze současných děl, tak zatím jsem to ještě nenašel nikde. Říkala jsem
že tato úroveň by se mohla nazvat i úrovní míru. Takže úroveň míru je příznačná pro tuto bytost, která se na této úrovni sama nachází. Ona se stává součástí úplně všeho, co se v tomto energetickém poli vyskytuje. Tato bytost sama na této úrovni je věděním, pravdou i mírem zároveň. Jde o stav nekonečného míru, který byl poznán jako Boží přítomnost. Tento druh míru má zcela odlišný rozměr než běžný emocionální klid a pokoj. Tento mír se pro tuto bytost s vysokým vědomím stal stavem bytí a provází ho velké ticho, které tato bytost občas a jenom privilegovaným dovolí, aby toto ticho ji narušili. Z tohoto ticha už se pak vše děje úplně samo od sebe, zcela spontánně a bez potřeby přemýšlet. Ticho v člověku zůstává, i když se případný zvuk vyskytne. Je začleněn a zase okamžitě propuštěn. Tento stav bytí se nazývá tichá blaženost. Pan doktor Tomáš tento stav bytí nazýval Satčit Ananda. Předpokládám, že jste to od něj většinou už slyšeli. Někdy v tomto stavu bytí dochází i k zastavení fyziologických funkcí. Tento člověk sám nemá potřebu se pohybovat ani mluvit. Skrze vnitřní ticho je propojen s bezčasovostí a nekonečnem. Zda jeho tělo v tomto vysokém stavu vědomí bude nadále žít a fungovat, to pro něho vůbec není důležité. Tato otázka pro něho přestává být úplně zajímavá a je zcela přenechána Bohu. Pokud on stojí o to, aby tady dotyčný byl, pak teda dotyčný ještě přitakává, že se alespoň částečně bude o své tělo snažit starat. Opačně řečeno, Bůh pak nechá na člověku s takto vysokým vědomím, jak on sám se rozhodne, zda chce nadále ještě pobývat a plnit svoji nezastupitelnou roli, na rozdíl od jiných, fyzické tělo je odpouštěno a vrací se zpátky na zemi. Děje se tak proto, ale až poté, když posloužilo účelu ducha. Při dosažení této vysoké úrovně vědomí nejméně 50% bytostí odchází, ale je však možné i tělesné pokračování v souladu s potřebami fyzického světa, kdy dotyčný může, ale ve zcela omezené míře, vyžadovat jídlo a pití, a v jeho nitru však vůbec neexistuje sklon k jídlu, k pití, stejně tak, jako sám nemá potřebu vůbec mluvit ani komunikovat. Bývá to pro něho spíše obtěžující, když si lidé vyžadují jeho pozornost. Dělá přítomnost naplňuje především sama sebe a je velice mocná.
Její podstata prostupuje úplně vším jako zdroj veškeré existence. Dotyčný pak je schopen vnímat, že vše postává z neprojeveného, čili ze zdroje, který je jeho podstatou a projevuje se formou tvoření, což je zcela mimo dosah lidské vůle. Všechno je v jednotě, ale nikoli ve smyslu stejnosti. V rámci nekonečných souvislostí se vše aktivuje prostřednictvím božského příkazu, běžně známého jako boží vůle. Tvoření je pak vnímáno jako zjevování, manifestování a tak dále. To se nekonečno tímto způsobem zjevuje do hmoty. Neexistuje tady žádná dualita, proto stvořitel a tvoření jedno jest a tvoření vyplývá samo ze sebe. Vše, co existuje na této rovině, je naprosto dokonalé a celistvé. Tvoření se neposouvá od nedokonalosti k dokonalosti, tak jak se domnívá ego, ale pohybuje se od jedné dokonalosti k další dokonalosti. Iluze od nedokonalosti k dokonalosti je jenom výslednicí lidského myšlení. Ve skutečnosti je dokonalé úplně vše, neboť jednotlivé fáze vývoje jsou projevem tvoření. Do dokonalosti úplně všeho, co existuje, už vůbec nemůže zasahovat myšlení. Interpretací všeho je krása, která je jeho fyzickým projevem. Bez třídění lidské mysli je vše stejně nádherné. V živém uměleckém díle a díle přírody především je vše rovnocenné a všechno má úplně stejnou hodnotu. Vše je projevem božství. Vše je stejně posvátné a stejně dokonalé. Člověk sám už vůbec o ničem nerozhoduje, neboť on sám je dokonale podřízen boží vůli. Osobní malé já už se dávno rozplynulo ve velkém já. Čili ve vyšším stavu vědomí. Tak ještě několik slov o tom, jak vypadá osvícené poznání. V běžném životě se ke všemu autorství hlásí ego. Člověk to ego sám prožívá jako vnitřní skutečnost, protože zkrátka nic jiného nezná. Jedná se o velký omyl a klam, zakládající se ovšem na pravé funkci ega. Spočívá v tom, že ego si okamžitě všechno samo upravuje, čímž samo sobě potvrzuje vlastní důležitost. Jakmile člověk prokoukne tuto hru ega, mění se mu celý pohled na svět. Přestává fungovat oddělenost a bez oddělenosti člověku ale mizí i vnímání vztahů, protože on sám je součástí velké jednoty. Koncept vztahů přestává mít ten smysl, jako měl pro člověka dříve, protože není možné, aby velké já mělo vztah ke světu, protože existence sama je jeho neoddělitelnou součástí.
člověku nadále i v tomto vysokém stavu vědomí zůstává k dispozici paměť, z databankou vzpomínek, můžeme tomu tak říci, které jsou potřebné pro případné fungování těla. Tělo pak funguje především na základě setrvačnosti. Pohledem běžného člověka by se mohlo zdát, že dosažením stavu míru a blaženosti je stavem konečným. Odešly pravda už všechny úzkosti, strach z budoucnosti. Člověk neřeší lítost nad minulostí, ale zmizely i veškeré touhy, které člověka dříve svazovaly. To, co možná bude pro vás překvapením, pryč jsou veškeré úkoly, pryč jsou veškerá pravidla, zmizely role, které bylo potřeba dřív hrát. Neexistuje nikdo, s kým by bylo potřeba soutěžit. Vše se děje úplně samovolně, bez námahy, spontánně. Pouze se to všechno samo prezentuje tak, jak to ono jest. Vytratily se všechny vlastnosti, podle nichž by se dalo popisovat. Vše jednoduše je takové, jaké to je. Mysl je tichá, což se projevuje na slovní zásobě, která se podstatně zmenšuje, neboť není potřeba ji používat v rozsahu jako dřív. Mohli byste takového člověka označit, že je lehce dementní, ale to je znak jeho vysokého stavu vědomí. Zcela zmizelo posuzování lidských vlastností, ale i veškeré chtění, protože ono už není mezi čím se rozhodovat. Neexistuje žádné před ani potom, protože přestal existovat čas. Soulad, který nastal, je výrazem božské jednoty a harmonie. Dalo by se říci, že toto, o čem mluvím, souvisí se stavem seberealizace. Toto je úroveň velkých mudrců, jejich život na zemi je žitý jenom skrze inspiraci. To znamená, že oni už vůbec nejsou ovládáni nižším já, ani myšlením, ani lidskou vůlí. Jejich energetická úroveň ovlivňuje celé lidstvo, aniž by si toho někdo z lidí byl vůbec vědom. Došlo už ke ztotožnění velkého já s božským vědomím. Bytost s tímto vědomím už se blíží samému vrcholu možností vývoje lidského vědomí na zemi. Učení, která tito lidé přinášejí na zem, pozdvihují úroveň celého lidstva. Oni při svých četných vizích zažívají nepopsatelný mír, který se dá vždycky nazvat pouze boží milostí. Na této úrovni vědomí vnímání už vlastní existence dávno překročilo čas, prostor, ale i osobní individualitu. Nedochází vůbec ke ztotožňování se s vlastním tělem a jeho osud je dotyčným zcela lhostejným. Tělo je vnímáno do určité míry jako nástroj prostřednictvím mysli a smyslů.
má cenu zejména proto, že se skrze něj dá komunikovat. Protože mimotělní komunikaci už jsme dávno všichni zapomněli. Když se lidské já vnoří zpátky do velkého já, zaniklá dualita, člověk se vrací zpátky do jednoty, ze které vzešel. Vědomí se pak nenachází jenom na určitém místě, ale úplně všude je stejně přítomné. Bytosti, které dosáhly úrovně osvícení, jsou na uměleckých dílech zobrazovány zžehnající pravicí, při níž jde o akt přenosu energetického pole jedince do vědomí celého lidstva. Zároveň tyto bytosti znázorňuje svatozář okolo hlavy, čili jejich aura. Jde o úroveň boží milosti, čili jednoty s Bohem, kdy člověk může dosáhnout úplně nejvyšší úrovně vědomí při zrození se na zem. Z historie jako tři nejdůležitější zástupci, nebo čtyři, Ježíš, Buddha, pak někteří budete znát Krišnu, a ti pokročilejší z vás budou znát Zarathustru. Na této úrovni vědomí se nachází úroveň velkých mystiků, kdy jejich vědění je dáno trvalou přítomností boží. Vědomí velkého já je samozářící, neboť vychází přímo ze zdroje. Velké já ví, neboť ono samo je, identické se samotným božstvím. To je důvod, proč může vůbec vědět. Je samo nejvyšším vědomím a nechává se tudíž poznat samo sobě. Jeho vědomí je vždy naplňované vlastní podstatou. Není to vědění o něčem skrze rozumové pochody. Překročení úrovně blaženosti může obnovit některé omezené funkce a tím umožnit dobrovolný návrat zpátky do života. Navenek se to může jevit tak, jako lidské rozhodnutí, ale ve skutečnosti tento akt sám je mimo dosah lidské vůle. O těchto vysokých stupních vědomí se hovoří jako o stavech bez mysli, neboť myšlení samo ustává a je nahrazeno vyšším stavem vědomí, které se nazývá božské. Skrze stav božství se neprojevené stává projeveným a osvícený člověk se trvale stává tlumočníkem Boha na zemi, neboť je trvale schopen světu předávat božská poselství. Dělá přítomnost je prožívána jako samotné vědomí, jehož vlastností je láska, projevená v pravdě, a pravda projevená v lásce. Tito především počtem zácní lidé s takto vysokým vědomím se nacházejí občas na zemi i v současné době, aniž by někdo jejich přítomnost vůbec zaregistroval. Jejich vliv na lidstvo spočívá jednak v učení, které se snaží předat svým žákům, ale především v tichém vyzařování energetického pole, které z jejich aury přechází do kolektivního vědomí celého lidstva, čímž ho pročistuje.
Účinek tohoto záření vyvažuje negativitu celého světa a zároveň přispívá k celkovému pozvednutí úrovně vědomí, zejména už duchovně hledajících. Co se týká vývoje samotného vědomí, dalo by se říci, že vždycky na určité úrovni se na danou dobu zastaví, než se člověk sám přeladí a přizpůsobí se vyššímu energetickému poli. Určitá stabilizace je tudíž nutná i pro fungování těla, i pro obnovu všech fyziologických funkcí a vůbec schopnosti tvořit a komunikovat. Osobně mudrc sám, když se vrací zpět do těla, tak je to spontánní reakce na lásku, kterou chce tomuto světu předat v podobě, která je jemu vlastní. Nikdy nereaguje i na prosby Boha, aby vydržel ještě útrapy, které mu pobyt na zemi přináší. To je v momentě, kdy prosí Boha o zmírnění, protože on už sám nemůže. Protože jinak na tyto prosby reaguje úplně běžně a vlastně je to důvod, proč on se tady ještě zdržuje. Jeho mysl však je neustále tichá. On sám nemá potřebu vůbec mluvit, dokud není na něco tázáno. Nemá potřebu vůbec komunikovat a dokonce nemá vůbec potřebu pokračovat v životě v tomto těle. Jenom několika málo mudrcům se podaří vrátit se a u ostatních vzbudit alespoň zdání, že fungují také v tomto životě. Fungování v tomto světě je však pro ně velice obtížné, protože oni jsou už dávno doma někde jinde. Jejich kontakt se světem se odehrává na daleko vyšší úrovni, než kam lidské oko vůbec dohledne. Osvícený mudrc v žádném případě nemá zájem řídit životy lidí, ani budovat impozantní stavby, nebo jinak získávat majetek. On zkrátka nemá žádné potřeby ani touhy. Jeho slova je dobré brát jako jinotaje, jejíž význam je vždycky až za slovy. Slova jeho pak jsou velice stručná, jasná, přesná k dané situaci a měli byste si zvyknout na to, že k těmto slovům už jste by vy neměli vůbec nic dodávat. Transcendence ve skutečnosti znamená ke stávající úrovni vědomí přidat ještě další rozměr světla. Veškerá temnota, čili nevědomost, už téměř přešla do světla, což je podstata žité duchovnosti. Stav vědomí u každého člověka závisí i na karmických dluzích, které si sem člověk přináší ze své minulosti, nebo naopak na karmických předpokladech, které umožní rychlejší vývoj vědomí. Vědomí člověka se vyvíjí lépe, když on sám má niternou potřebu vrátit se zpátky ke svému zdroji, odkud zešel. Každý pokrok na cestě přináší alespoň na chvíli tak důvěrně známý pocit domova. V těchto stavech vědomí už musí být rozpoznány a překonány všechny překážky, které jsou součástí kolektivního vědomí lidstva. Na nejvyšší úrovni vědomí
přicházejí pak i bolestivé tělesné projevy, kdy člověk na sebe dobrovolně snímá utrpení celého světa, tak jako to dělal Ježíš, aby se lidstvo ve své nevědomosti vůbec mohlo dále vyvíjet. Nervový systém této bytosti cítí, jako by byl napojen na silný elektrický proud, který ho pálí po celém těle a který jim neustále projíždí, což pro něho bývá velice často i bolestivé. Kdykoliv se z kolektivního vědomí něco vynoří, tento dotyčný to sám dobrovolně zpracovává. Znovu opakuji, že je to pro něho často i velice bolestivé. Na rozdíl od fyzických příznaků bolesti, tyto pálivé bolesti elektrického proudu přetrvávají tak dlouho, dokud nedojde k posunu vědomí kolektivního celého lidstva. To znamená, že si lidstvo jako celek musí uvědomit své konkrétní omyly a dobrovolně je pak napravit. Souvisí to i se současnou celkovou situací, kterou tady všichni zažíváme. Je třeba zpracovávat všechny jevy i bolesti tím, že jim člověk vůbec neodporuje, že je dokáže přijmout a skrze sebe je všechny vysílá do světla. Je vhodné znát archetypy, třeba podle pana Junga, které vystupují z kolektivního vědomí a do určité doby jsou naší součástí. Stačilo by si vzpomenout na pohádky, pověsti, které nás právě s těmito archetypy seznamují. Jsou reprezentovány naší kulturou, ale i náboženstvím, pak i naším osobním postojem a názorem. Lze je zjistit především intuitivně, ale i v hlubokých meditacích. Bytosti s tímto vysokým vědomím dobrovolně snímají utrpení celého světa a transformují ho na lásku. Odevzdáváním sebe sama ve stále větších hloubkách se stává pozváním do vyšších stavů vědomí. Tento proces se odvíjí zcela sám od sebe a je sebepřesahující jakýkoliv lidský záměr. Celkový postoj vědomí je jenom ve smyslu svolení, aby se vůbec mohlo samo dít nebo nechat se obdarovat. Vyladěním se do odevzdanosti se jedinec stává kanálem pro vykonávání Boží vůle. Jeho život se proměňuje v souvislosti s modlitbou nebo meditací, kdy on sám se touto meditací či modlitbou sám stane. V žádném případě jsem vás nechtěla odradit, naopak navnadit na to, co vás čeká a do čeho byste dobrovolně se měli odevzdat a chtět tento byť vysoký stav lidského vědomí splnit. I toto jenom předávám odkaz Ježíše. To, co mohu já, můžete i vy. Mějte odvahu, děkuju vám.